Skvěle, čus. Tady je Zec FCZ a dneska vás vítám u mého takového videa. Tady je můj brácha, Swag Monster. Pozdrav naše diváky. Čau. Jak se jmenuješ? Swag Monster. Oh. Tady vidíte mě. Možná. Počkej, vidíte, jo. Tady Zec FCZ. Vypadni ty jeden Zec FCZ, nebo jak se jmenuje. Tak a tady vidíte náš Xbox. Počkej, Počkej, ticho, já z něj budu někdy natáčet. Ne jakoby z něj, ale spíš jakoby z tabletem, tohle budu natáčet. Takto. Tady vidíte. No a tady bude asi všechno. Tady spíš. Tady vidíte náš krásný pokojíček. Teď vám ukážu počítač, který ho tady natáčí. Tak to je moje myšička. To je počítač. Tady bude asi všechno. Dejte odběr, like, to je jedno. To je jedno. Čus. Proč to nejde vypnout? Jo, aha.